Zdar lidi, vítám vás u dalšího dnešního videa. Právě jsem vstal a projedeme si celým dnešním dnem, teda samozřejmě ve zkratkách, protože většinou to bude kupa nudy, ale bude malinko dneska speciální, protože jedeme na návštěvu k Jonáše Petříkovi zamrtvolovat si do Prahy. Takže jdeme na to. Yeah. Počítač už mi běží, jak vidíte. Pracuju, musím všechno stihnout, nebo aspoň co nejvíc toho musím stihnout. Než vyjedeme, pojedeme asi o 9:30, mám už za sebou první jídlo. Dal jsem si vločky, jogurt, protein, no vidíte to ještě za chvilku, protože to musím malinko přehodit, tak jsem vám to neukazoval. Čili dám si to ještě jednou a ukážu vám, jak vypadá tahle ta blichtejčka. No, musím se taky trošičku jakože učesat, protože tohle to je krásný hrozně, že jo? Měl bych si asi taky vyčistit zuby, aby se někdo ze mě nepoblil, když na něj dejchnu. No a asi o 10:30 pojedeme vyzvednout Verču. Lukšu, pojedeme si koupit nějaký maso do kebabu. Brambory si připravím, abych měl na cestu. No a vyjedeme do Prahy a uvidíme, jak to bude vypadat. Osobně se hrozně těším na Jonáše, protože jsem ho viděl jednou, párkrát jsem si s ním psal. Byl to výborný, příjemný týpek. No a uvidíme, co na těch mrtvolách vymyslíme. Budeme mluvit o nějaký technice, budeme mluvit o sumo, o klasice, prostě řekneme si nějakých pár věcí, zároveň s tím, jak pojedeme mrtvolku nahoru, teda pyramidu jsem chtěl říct. Já si chci zase posunout svoje kila z minulého týdne, což bylo 209 kg, takže dneska tam budu mít, doufám, přes 210 nějak. Konečně to bude poprvé v životě moje normální velikost kotoučů, protože kotouče jsou u nás asi o 5 cm menší, proto je vždycky vidíte na těch gumových podlážkách, zároveň samozřejmě nerozvíjíme zem, super, ale máme to zvedlý plus minus, takže já nevím, jestli nejedu třeba celý život deficit deadlifty, anebo naopak nějak trošičku nepodvádím, takže dneska se to asi ukáže. Vůbec to není blbý se takhle točit. Vůbec ne. Je úplně normální, úplně v pohodě. Tak. Stačí? Nebo takhle? Já by to šlo. Nic moc, ale co nedělám? O moji držku naštěstí nejde, jinak byste na mě dávno nekoukali, takže to nemusím tak hrotit. Musíme si připravit brambory, chili, já to mám 500 gramů, takže jdem na to. Nic moc ještě? Nic moc ještě? Nic moc ještě? Ajajaj, to by mohlo stačit. To by mohlo stačit. A je to. Yeah. K tomu si udělám takový lehký dip, abych měl na ty brambory a abych měl na to kebabový maso, protože si koupím asi 300 gramů masa k tomu, k těmhle těm 500 gramům bramborům. Mám to půl na půl, čili 250 gramů bramborů, trochu zeleniny, trochu dipu s volejem, abych tam dotáhl zdravý tuky a 150 gramů vepřového masa. To by mělo asi stačit na nějaký gainy a na sílu zvednout nějaký pořádný číslo u toho Jonáše. Doufám, že se mi to podaří a doufám, že nebudu trapnej. Mistička, návločky, PCAčka, nový moje testovací, takže vyzkoušíme. Dám si tam 3 gramy, pak protein 20 gramů. No, prčic. Vločky. Vločky si tam dáme. 10 gramů, trošičku z kořice, trochu vody, 100 gramů dávám na tuhle porci a trochu jogurtu, lépe řečeno 125 gramů. Oh yeah, moc to nejde jednou rukou.
moc to nejde. Krásná blitečka. Ale chutná mě to skoro nejvíc ze všech jídel. I když dneska bude mi kebab, takže... Třeba kebabový maso, já všemu říkám kebab, ale prostě myslím tohle z toho maso. O, oh, podívejte. To je zásobička. A to je moje kšeltovka. Takový normální probuzení. 20 mailů za náma, 24 zbývá. Oh yeah. Brambory hotový. Teď si jedem rozdělit na půl teda. Oh. One. Two. Three. A chtělo by to trochu dipu. 5 gramů oliváče. Trošku soli. Trošku bazalky. Česnek. Nazdar. 5 gramů. A pepř. Pepř. A další jogurt. Protože ty jejich majolkový kebabový věci mě moc nejedou, tak si radši udělám malinko zdravější svůj verzi. Víte. Až budu po druhý jíst, tak myslete na to, až po tomhle česnekovým krásným dipu dám Verče pusu. Pořádný jeho hudlana, uvidíme, jak se bude tvářit. Myslím si, že to ale nepozná. Ale my to budeme vědět v koutku duše. Nesmíme samozřejmě zapomenout na pořádný pre-workout, takže tam namícháme 20 gramů Rise and Shine, teda 15 dle doporučeného dávkování. A trocha testovacích BCAček. Samozřejmě aspoň 8 gramů. To do sebe pošleme 25 minut, 20 minut před tréninkem a uvidíme, jak to půjde. Bude to určitě jako po másle. Čau, ne? Čau. Kdeže je Lukša? Požralej doma, válí se v posteli. Takhle on maká sám, po víkendech. Co jsi skoupil? Koupil jsem si maso, už o tom věděj. A co jsi koupila ty? Maso. Oh, oh. Jutne, máme problém. Máme malý mističky. 149 kiláků za Jonášem. Kristovi rány. Veru, doufám, že nás tam dovezeš. Jistě. Jistě. Takže jak jste viděli, kebaby jsme pořádně vymíchali. Bude to parádní jídlo, parádní energie. Je to vlastně pre-workout a post-workout po tréninku s Jonášem. Ještě si nejsem úplně jistý, jak to tam dopadne, jak budem moc rychlý nebo pomalý, ale plánuju si tam teda s ním odjet pořádně drsnej mrtvolovej trénink, každopádně jenom mrtvolovej. No a teďka jedem. Takže teleport pomalu po lehkých záběrech do Prahy za 3, 2, 1, teď. Oh! Oh, no to je masakr. A jdem na to. Na plný kule, ať je síle na ty mrtvoly. Jdeme na to. Nic nepoznala. Počasí poznalo, že musí nastat bouře, protože bouře se blíží do Prahy. A víte, jak to bylo na tom obrázku? Kapitáne, blíží se bouře. A on řekl, ne. To jsou jen mrtvé tahy. To je to masakr. Trefili jsme do cíle, podívejte, jak jsme to poznali. To jde. To jste nevěděli, tak já jsem si takhle přišel lehnout k Jonášovi. Uvidíme se za hodinu. Dali jsme do sebe nakopávače, nech se protáhnout. A pokud teda budete chtít vidět celý video, spíš po ty techničtější stránce, celou pyramidu nahoru, celý povídání okolo, tak tu určitě najdete u něj na kanálu. Popis nebude nikde. Odkaz bude v popisku pod videem, takže tam nezapomeňte kliknout a nezapomeňte ho sledovat, protože Jonáš je osobní trenér v Praze
Tohle ti musím koupit. Jo, teď. Budeš crossfitěčka. Tohle se dělá, víš, teďka protáhneš. Prdělku vypně dřep, ne? A exploze nahoru. Exploze nahoru, ty řek. Ale všechno totiž. Jen na dítě řek se bejde. 225! Pojď, pojď, pojď! Tak jí jebnou dozad. Pojď! Jak hovno! Pojď! Dáš to tam! Dáš to! Pojď! Daj, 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 daj! Pojď, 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 pojď! Yes! Víte, co je nejdůležitější? Nejdůležitější pro pořádný mrtvej tah? Biceps. To musí být ne. Teď se opovat to nezvedlo. Tak vás kýna hlavu. Mám tu utr! Tak jo. Pojď. Pojď, pojď, pojď! Posrali 225 kilo technicky. Ne, se stane. Kdyby vás to zajímalo, to je moje památeční tričko. Viděli jste právě moji bradavku. To je moje památeční tričko, který mám velice rád. Oni mě třeba nakupovat, nebo do banky takhle. Do banky? Takže, ne, protože minule mě psali někde, že vypadám jak bezdomovec, tak prosím vás, řekněte mi nějakou novinku. Jako co? Jako co? Prostě na pána, jako co? No tak vypadám jak homelessák, no. Má sílu, má! Koho se další? Čas na další jídlo. Tak jsme to všechno okecali s Jonášem, zacvičili, rozbili jsme si úplně záda, teda aspoň já nevím jak on, já určitě, protože jsem to trošičku přehnal, že jo? Rozumíte, na kamery musíme dělat trošičku borce. Teď se najíme, pojedeme domů a uvidíme, co bude dál, protože to bude velký překvapení. Každopádně, pokud se vyskytne nějaká možnost ještě jednou k Jonášovi přijet, určitě to bude pecka a určitě toho využiju, protože to byla parádní zkušenost a Jonáš je super člověk, takže jak jsem už říkal, nebo nevím, jestli jsem to už říkal, nezapomeňte mrknout v popisku pod videem na odkazy na něj a pokud budete potřebovat poradit s nějakým tréninkem osobně z Prahy, tak doporučuji určitě Jonáše, protože je to člověk, který ví, o čem mluví, ví, co dělá, vyzkoušeno má a nevypadá vůbec špatně, je to mnohem lepší, než chtít něco od nějakého člověka, který ani neví, jak se jmenuje. Takže 100% odkazu pod videem, pokud jste z Prahy, osobní tréninky. Jonáš, jasná volba. No a co víc říct, no asi bych se měl najíst, protože tenhle ten výkon byl malinko šílený, jak jste mohli vidět na videu. Vlastně tady to nebude v tomhle tom videu, takže pokud jste neviděli, protože tohle se bylo asi 80-minutové video, bude samostatný video z mrtvolového tréninku s Jonášem. Určitě bude někde včera bylo, nebo po dnešku bude, takže nezapomeňte kliknout na odkaz, nevím jaký, prostě mrkněte ke mně na channel a mrkněte na záznam z toho mrtvolového tréninku, kde jsme jeli pyramidu nahoru, jeli jsme s řetězama, jeli jsme s lanama a taky nezapomeňte kouknout u Jonáše na rozhovor se mnou, kde se mě ptal na různé věcičky, jak to dělám, jak jsem se ke všemu dostal a tak dál a tak dál. Takže u něj na channel bude tohle video. Konec keců, jdu to dojíst a jedeme domů. Tak teda ještě jednou díky za pozvání, parádně jsem se zacvičil, asi tak měsíc sem budu chodit teďka, doufám, že ty taky ne. No, byl to masakr, prostě jdu pryč, no. Jsem se zbalal tady už takhle a... Všichni, když jsi dát zbalal. Ne, to je dobrý, to je to tak krásný.
Jsme krásně. A my pokračujeme za sebou dům dál. Určitě, pokud se vám video líbilo s Jonášem, tak mi to do komentářů napište, aby jsme to jako věděli, že jo? A domluvili jsme se do budoucna na nějaký další spolupráci. Teď jsem mu dal jako 30 tisíc za to, že jo, že si zacvičíme spolu a třeba mě to vrátil. Já budu ti 40. Samozřejmě. Jo, a rád se s tebou uvidím, mě to moc bavilo a děkuji, že jste přijeli, mě tady navštívili. No a bylo to krásný ty tady. Krásné. Mějte se krásně lidi. A jsem doma, takže dorazili jsme úspěšně od Jonáše z Prahy. Měli jsme původně plán, že si půjdeme s Verčou zacvičit, protože jak jsem říkal, ona ladí formu, rozumíte, vynechala teda dneska trénink kvůli mně. Každopádně v autě se mě to pěkně rozložilo, ty odtrénovaný záda, a chodím takhle jak namrdanej kačar trošičku, takže jsem se uklidnil, myslel jsem, že půjdu na pumpu aspoň lejtka, břicho, trošku křídel, něco takového prostě k těm nohám a spodku zad, ale asi se na to vyprdnu, takže jsem zůstal doma. Dám si teda ještě dneska dvě jídla, kterých vás ušetřím, protože je to pěkná nuda, myslím si, že už teďka to bude docela dost dlouhý video. Tady dám si akorát klasickou rejži s kuřecím a na noc tam bude, co tam vůbec budu mít, jo, jeden nebo dva cottage a trošičku rašídového másla, no a půjdu spát asi tak na 50 hodin, protože zregenerovat tenhle ten trénink nebude vůbec žádná sranda, byl to masakr, perfektní trénink, sice jsme u toho keceli jak blázni, což můžete uvidíte na tom videu, že jo, ale shodli jsme se s Jonášem, mě osobně teda hrozně padnul do oka, viděl jsem některé jeho videa v minulosti a nečekal jsem, že je takhle moc v pohodě ten člověk, až jsem byl překvapený. Každopádně jsem hrozně rád, že jsem ho poznal, hrozně rád jsem si s ním zacvičil a jak už jsem dneska říkal asi ve všech videích, tak pokud chcete nějakého dobrého trenéra, určitě mrkněte na něj a klidně se omluvujete, něco vymyslete. Osobního trenéra. Samozřejmě pokud byste chtěli online trenéra, tak jako... Takže doufám, že se vám video líbilo, protože mě teda určitě jo, byla to sranda natáčet, díky Veru, že se snažila, že si jela to vytrpět s náma, jestli vynechala tréninku, tekly ti gejny kvůli mě, moc mě to mrzí, ale nedá se nic dělat. Takže pokud se vám video líbilo, pokud chcete nějaký další video s Jonášem, určitě mě to napište do komentářů a video klidně lajkujte, klikněte na odběr, video sdílejte, jak už jsem říkal, pište do komentářů, zda máte nějaké připomínky a jestli bychom měli natočit něco dalšího, po případě co, nezapomeňte se podívat na video u něj, který bude rozhovor mezi náma dvěma a ještě další to tréninkový video s ohledně mrtvol, který bude zařejněno, asi bylo zařejněno před tímhletím videem. Pokud byste potřebovali poradit s jídelníčkem nebo tréninkovým plánem a začít jíst správně, dělat věci správně ode dne a kontrolovat výsledky, cvičit podobně, klidně, jak jste dneska viděli, možná malinko normálně na začátku, ozvěte se mě na tyhle internetové stránce, na můj e-mail a něco vám vymyslíme přímo na míru. Nezapomeňte se podívat na fitness.dk, kde najdete odkazy na moje superhuman hadry, bude tam i Ryzen Chai, brzo i další hadry, brzo i další suplementy, no a mějte se hezky, dělejte co vás baví, cvičte jako superhuman, já jdu chcípnout, jsem fakt mrtvej, sakra, čau. Zdar lidi, já jsem Aleš Lamka, točím videa, abych vám vysvětlil, poradil a řekl, jak správně cvičit, jak správně jíst a jak nestrácet čas a peníze blbinama. Proč jsem se k tomu dostal, proč vlastně byste si měli chtít nechat pomoc ode mě? Taky jsem byl přesně tam, kde seš ty. Byl jsem na začátku a věřil jsem, že ty buchty tam vyskáčou jedna vedle druhý a všechno bude krásný. Můžete být lepší, než jste doteď.